Je sobota 8.8.2020 večer. Za pár hodin to bude 5 týdnů od startu letošního 10. ročníku závodu 1000 miles. A my máme na trase posledního účastníka, který má před sebou kilometr do cíle. A protože se nám všichni závodníci celý ten čas zastavují tady u cedule Nová Sedlice, kde si dělají selfiečka, tak jsme se rozhodli, že si tady na něj počkáme a uděláme si to selfiečko s ním. Ta mi řekla mladá, že to je furt z kopce sem. A já furt stoupám, jo. Takhle to je. Tak jdem? Tak jdem. A už si brýle asi nějak. Je to tam! Emoce jsem nechal v Poloninách, jo, chtěl jsem brečet. I slzička mi dneska ukápla. To přiznám, jako nechtíc, ale přiznám to. Jo, se člověk vybaví všechno, jak mu lidi píšou, podporují ho. Tak prostě jsem to vlastně nešel ani kvůli sobě už, to bych se na to dávno vyflákl, ale šel jsem to kvůli ním taky. No a to nešlo nesklamat, jo. Tak jo, já vám moc děkuju. Ale nevím. Dobrý den. Co bylo nejtěžší? Ten baťoch. Ne, nejtěžší bylo sebrat se z těch puchejzů, jo, v těch Lužických horách. Tam prostě i Ríša se hrál svoji roli a on toho byl a tam prostě ve mně byla malá, že jsem opravdu myslel, že se na to vyfláknu, ale máte drahý to startovní, tak jsem prostě si řekl, že ještě to zkusím, no. A tak jsem to rozešel zázračně nějak, nějaký lidi mě pozvali k sobě pod pergolu, říkali, že jste tady pohodlí, udělejte si tady, nabijte si tady telefon sebe a to, tak jsem to tam už jsem neprožíval, ale už jsem prostřihával ty puchejře a ono se to nějak chytlo a došel jsem na CP, tam se mi líbilo, tam byla taková cisterna s vodou, tak jsem si pod ní lehl a to vysprchoval se a šlo to dál. Něco jsem od toho očekával, některý, a dalo mi to ještě něco, co jsem vůbec jako nad tím nepřemýšlel, že jo, to ani nejde tak přemýšlet, ale ta obrovská dobrota těch lidí, co jsem potkal, jo, že prostě to mě nutilo se zamýšlet sám nad sebou, jestli kdyby to bylo obráceně, jestli bych jako byl taky takový jako oni, jo, v některých případech, protože jako neskutečný, jak mi pomohli a by se rozdali, jo. Doporučuji každému jenom kvůli tomuhle třeba si to zkusit, aby viděl, že všichni nadávají, že jo, lidi a to je, jsou hrozný, ale jako ve Šluknovském výběžku mi půjčí majitel penzionu, protože má plno, tak mi půjčí kalupu, kam jezdí babička. Jo, a řekne, tak si tady vyleč, tam začaly ty puchejře, tak si tady vyleč a můžeš tady být klidně 2 dny, mě to je jedno, a pak mi ty klíče dej tady do květináče a no takhle, no. Tak to, takový. A protože člověk jde pomalu a je dlouho na trati, tak těch zážitků má víc, než ti třeba Kai Uwe, že jo. To je fr a nezažije nic. Ale zase má dobrý pocit, že vyhrál. To je zase. Došel jsem do cíle, tak jako nepřijdu, to jsem prohrál, že jo. Já jsem nepřišel vzdát, ale měl jsem nějaký zdravotní problémy, předtím jsem říkal, dojdu to, a pak když se mě ptali, jaký máš cíl, tak jsem řekl, dojít co nejdá. A on už to dál nejde, ne, tady. No jde to, dál. Jde to, ale nemám pás, nebo nemám to, nemám, jak se to jmenuje, víza. Můžeš se otočit a jít zpátky. 2020, to by byla jako hodně velká výzva, ale chtěl jsem 1000 mil, tak to jsem jako přece nebudu přemýšlet, já jsem línej, já přece nebudu přemýšlet, jak si to zkrátím, že? Tak jsem si to nechal dlouhý. Tak já mám takovou jako filozofii, že když mě čeká těžká etapa, tak si na každý vrchol koupím dáreček. Takže dneska jeden vrchol chyběl, jsem se překouk, tak mi zbyly mandarinky. A to nekecám, takže dneska jsem měl ledovou kávu, protože jsem nespal, takže jsem měl, to by jako bylo jako odměna, jo. Tak, nebo jsem měl pixlu Pepsi Coli, jo, ještě ledová, že jo, tak ji tam dám. No a prostě jsem odměněný. Těším se, až vlezu nahoru, tak to dám třeba najednou. Ale takhle bych třeba tam jako vysel na holích a tak, ale když tam mám v hlavě ten dáreček, takhle to mám. No. Tohle jsem si koupil, prostě stejně jsem věděl, že to nesním asi, jo. Jak byl Pavel Chuchma, ten, no tam někde, tak jsem to donesl až sem, jo. Bej ne, kolik to má, 415 gramů, proč to neníst? Já nejsem gramař, já jsem kilogramař. Přátelé, ale čajíček ráno ve 4 hodiny a kašička nutri se počítá. Ale to vypadá jako gastrovýlet, jako ty mýlí. Ne, to zas ne. Úplně každý den to nebylo, protože mám pořád jednu kartuši. Ještě to malinko je, ale já to prostě jako mám rád. Jo. Ono je chladný, jo, chladný ráno a já si dám ten čaj a tohle za stolík teda úplně nevážilo.
Ale něco to váží taky, samozřejmě všechno jedno druhýmu, ono i samotný ten kletr je těžký. Jo. No, tady je spacák, ten je poměrně velký a těžký. Jo. Takže to je jako 965 gramů, jo. Ale zase vedr. Nafukovací polštářiček malinký, nemusí být, ale byl. A byl dobrý. Žáráček. Highpoint žáráček, výborný, výborná věc. Čtyřikrát jsem ho použil tady. Takže investice strašná. A už na to mám kupce. Tak a teď si to tam dejte. V tuto chvíli máme za sebou 10. ročník závodu 1000 mil. Trval 34 dnů, 3 hodiny 25 minut. Všichni závodníci, kteří stáli na startu, tak už jsou buď to doma, nebo minimálně v cíli, jako Petr Kučka, který dorazil před chvílí. Do cíle v Sedlici se 158 lidí na startu dorazilo jenom 46 závodníků, což je extrémně nízké číslo, které svědčí o tom, jak těžký byl 10. ročník. My už se v tuto chvíli připravujeme na afterparty, která bude 18. až 20. září ve Zbraslavicích. Těšíme se na vás, připravujeme samozřejmě finisherské trička a už teďka plánujeme velké věci na 11. ročník, tak se těšte s náma.